Jak asi většina z vás ví, mám v oblibě severské fotbalové ligy, zejména norskou a švédskou. Po předlouhým zimním spánku se tyhle dvě ligy minulý víkend probudily konečně opět k životu a hned v prvním kole ukázali, že se tam budou zase dít věci. První kolo švédský Allsvenskan proti sobě svedlo Halmstad a Degerfors. Hosté jakožto nováček si připsali jednoznačnou výhru 0-5. Už to by bylo zajímavý, ale ještě zajímavější je, že všechny góly střelil stejný hráč. Palestinský útočník Omar Farage otevřel skóre v nastaveném čase prvního poločasu a ve druhým už jen přikládal a přikládal. Vysloužil si hodnocení čistých 10 na serveru fotmob.com a stal se teprve čtvrtým hráčem v historii, který si na tuhle známku sáhnul. Před ním to byl Neymar, Thomas Meunier a youtuber Simon Minter v charitativním zápase. Spartěni by na to asi rádi zapomněli, ale slávisti si určitě vzpomenou na legendární vlastní gól zadkem Michala Sáčka v derby. Kanaďan Patrick Metcalf, hájící barvy Fredrikstadu, ale tohle posunul ještě o něco dál. Jak se říká, kdyby to tak chtěl, tak to 100% netrefí. V komunitě fanoušků norského fotbalu na Twitteru už je tomuhle gólu předčasně udělovaná Puškášova cena za nejhezčí gól roku. No, posuďte sami. Och ny konstellation på topp. Vad kör här? Där tror du Lafako. V Norsku je krásný, že často postoupí do ligy někdo neokoukaný, kdo nemá bůh ví jakou prvoligovou tradici a je vždycky zajímavým zjevením a zpestřením ligy. Loni to byl Kfum, který všichni experti před sezónou odepisovali a měli ho za jasného outsidera soutěže. Nakonec tenhle tým ale všechny šokoval a skončil na 8. místě, když je fakt, že ten boj o záchranu loni byl docela hustý a zahrnoval i je. No ale to si to bryne. Město nedaleko Stavangeru. Místní klub, kde svoji kariéru začínal Erling Haaland, v lize nebyl 22 let a hned na úvod jim byl nalosovaný ten nejtěžší soupeř. Úřadující šampion z Bodø Glimt. Hosté si sice v nejtěsnějším poměru odvezli 3 body, ale domácí bojovali ze všech sil a golman Bryne Jan de Beer, který ve druhém poločase chytil i penaltu, byl odměněný cenou pro nejlepšího hráče zápasu. Čekali byste nějakou sošku, památeční plaketu, šampaňský, finanční odměnu, tak to byste se pletli. Jan dostal svůj výkon prosím pěkně 4 plata vajec. Klub je totiž navázaný na místní zemědělce. Dokonce pokud máte zájem, je tady i příležitost sledovat zápas téhle VIP tribuny aka Lžíce traktoru. Vedení už oznámilo i cenu pro nejlepšího hráče pro příští zápas s Kristiansundem. Tentokrát to nebudou vejce, ale mlíko. Tak snad to domácí borce vybičuje k pořádnému výkonu. Pokud tohle video našlo někoho novýho, budu rád, když tady necháš like a odběr, aby ti neutekly další novinky ze světa severského fotbalu. No a brzo bych se i já měl probudit ze zimního spánku a odstartovat novou sérii ve Football Manageru. Tak se těšte.